Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je sociolog Petr Hampl. Jehož knížku Cesta z nevolnictví ve velkém počtu sledujete. A já bych začal asi prvním přivítáním. Takže Petře, vítej u nás opět po čase na Svobodném rádiu a doufám, že se ti naše povídání bude líbit. Dobrý večer. Ahoj, Vladimíre. Tak první dotaz. Velice často se mě, vážení přátelé, posluchači, ptáte, kde se dá ta knížka, kterou čtu, sehnat. Petře, nemá cenu, abych to zprostředkovával. Mohl by si posluchačům, kteří tu knížku by si chtěli zakoupit, protože není v archivu, tak kde by si ji mohli, na jakých stránkách, zkrátka, kde by si ji mohli objednat, koupit? Tak jedna možnost je normálně na mé webové stránce, to znamená www.petrhampl.com, a tam ji můžu dostat i s podpisem, ale ta knížka je, já bych řekl, ve většině běžných knihkupectví, to znamená na internetu, na těch různých megaknihách, a nebo knihcentrum a podobně, a nebo u těch různých Kanzelsbergerů a jak se jmenují tyhle ty knihkupecké sítě, měla by tam být. Takže to je pro všechny, kteří se ptali, kde by se dala sehnat. Tak teď jdeme k meritu věci. V poslední době zažíváme něco, co jsme tady v minulosti, a my pamětníci to víme velice dobře, nezažívali. A to je v podstatě taková nenávist mezi generacemi. Stále častěji se objevují na sociálních sítích, v diskuzích, útoky a pejorativní názory na starou generaci, že důchodcům by se neměli platit důchody, že jenom ukrajujou a kradou peníze těm mladým. Já si pamatuju, že já jsem si svýho dědy strašlivě moc vážil, nejenom za to, co prožil, na jeho vyprávění vznikla ta knížka Osud legionáře. Já jsem si vážil i mého otce za to, co dělal a za to, jak se choval, ale v současné době ta úcta těch dětí k rodičům a prarodičům se vytrácí. Já si myslím, že to je ohromná škoda, že jsou ti mladí ochuzováni o moudrost a zkušenosti nás starších. Jak to vidíš ty a mohl by si vysvětlit příčiny to? Pokusím se. Takhle, myslím, že si velmi výstižně řekl to, co jsou nenávist, které je tam na začátku. Protože to je něco, co historicky není obvyklé. To, že je nějaké napětí mezi generacemi, to tak prostě asi bývalo vždycky, nebo velmi často. Ale to, že by mladí nenáviděli staré, že by nenáviděli svoje rodiče a prarodiče, to historicky neznáme. A ono je dobré si uvědomovat, že ono samozřejmě se to netýká celé té generace. Jo, jak jsou ty různé písničky, že babička je ekosvině a vycházejí knihy, jako jak nám starší generace ukradla budoucnost a podobně. Tohle to samozřejmě se týká jenom malé skupiny. Naprostá většina těch ani úplně mladých lidí, ani těch čtyřicátníků není takováhle. Ale ono stačí, aby to byla maličká skupina, a ono se pak stane, že celá ta generace tím tak jako trochu načichne. Jo, že i když ti lidé nezastávají přímo ten radikální názor, že už žijí v tom, že jako pro mou generaci je normální, že je takový nějaký názor a že se to takhle nějak vidí. A to, že se, a v tomhle smyslu je to skutečně radikální posun, ono je dobré vidět, že tenhle posun už nastal ve Spojených státech, ve Velké Británii, a k nám se to teprve pomalu dostává. Takže teď jsme to ještě pořád nechytili naplno, teď to máme jenom občas od nějakého vyšinutého aktivisty, ale bojím se, že pokud ne... Jej, Petr nám vypad. Co se to děje? Tak tady nám to funguje všechno dobře, tak já Petra zavolám znova, že nám to vypadlo. No, tak to je pěkný, tam se to ani neozývá. Tak to zkusím ještě jednou. Petr to není k dispozici, takže u Petra se stalo něco, co není obvyklé, a to, že nám u něj vypadl internet. Tak já to zkusím ještě jednou, když tak mu zavolám telefonem. Není, tak já mu volat. Osoba, které voláte, není dostupná. Prosím, zanechejte zprávu po zaznění signálu. Tak to slyšíte sami, vážení přátelé, doufám, že jste to slyšeli. Tak já mu zavolám, co se děje, že by nám to někdo... Tak já to pustím hlasitě, abyste to... Účastník není dostupný. Tak už nám Petr volá.
Tak, Petře, slyšíme se? Ano, ano, já se omlouvám, já jsem ztratil připojení, úplně jsem byl odpojený od internetu, nevím, co se mi to tady stalo. No právě, protože jsem volal a nešlo to. Takže ještě jednou. Takže já nevím, kam až jsem byl slyšet. Byl jsi slyšet až tím, že ta mezigenerační, v podstatě taková ta rivalita tady byla vždycky, ale nikdy to nedosahovalo téhleté úrovně, a potom si říkal, že se to samozřejmě nejedná o celou tu mladou generaci, ale jenom o určitou malou část. Pak to vypadlo. Ano, přesně tak. Jenže ono, že i když je to jenom malá část, která tyhle radikální postoje zastává, tak ono potom stejně dojde k tomu, že, jak to říct, celá ta generace tím trochu tak jakoby načichne. Jo, že pro lidi z té generace už začne být jakoby trochu normální, že někdo zastává takové názory. Jo, a samozřejmě, i když ty lidé se říkají, já to takhle nevidím a to je příliš radikální a to není úplně můj názor, tak už jenom to, že takové názory akceptují jako existující, to už je trochu mění. A to se že děje a bojím se, že to bude horší a horší. A čím je to ještě zajímavé, tahle ta mezigenerační nenávist začínající, a sice, že ono obvykle to bývá tak ve společnosti, že když je tak jako ve vzduchu nějaký, řekněme, odpor nebo špatný pohled na nějakou skupinu obyvatel, třeba na nějakou rasovou skupinu nebo kohokoliv jiného, tak to vždycky začíná nejdřív dole. Jo, že nějakí lidé jsou nespokojeni, baví se o tom třeba v hospodě, zjišťují společně, že nějaká jiná skupina je tomu lépe než oni, nebo že nějak zvýhodňována, nebo nějak, že s nimi je nespravedlivě zacházeno. A jak se tak jako o tom baví, tak si to uvědomují, nebo se v tom povzbuzují. A teď si to uvědomují i další lidé. A potom postupně se to dostává nejdřív do nějakých alternativních médií, pak do velkých médií. Jo, prostě se to takové jako to probublává ze zdola nahoru. Tohle to vůbec není u té mezigenerační nenávisti. To není tak, že lidé by někde seděli v hospodě a nadávali, že důchodci mají příliš velké důchody. Že lidé nadávají na migranty, nadávají na politiky a podobně, ale nikdy ne na důchodce. Možná tak třeba, že špatně řídí auto, ale rozhodně tam není žádná taková nenávist. Ta nenávist vůči důchodcům, a na to jsou celé studie, je systematicky vyvolávána velkými médii nebo public relations agenturami. To znamená, je to opravdu něco, co je ze zhora těmi vlastníky velkých médií vnucováno společnosti a těm mladým lidem se říká, podívejte se, takhle máte vidět svět, podívejte se, je vaše povinnost nenávidět své dědečky, no a on samozřejmě někteří na to naskočí, někteří ne. Zeptám se tě důvod, protože v podstatě tohleto, jak jsi říkal, jde ze zhora, taky ta malá skupina těchto lidí, kteří šíří tu mezigenerační nenávist, tak je hodně slyšet, dostává prostor v médiích, dostává prostor v různých pořadech a tak dál. Jaký důvod k tomu je, že se rozdmíchává ze zhora tenhle ten mezigenerační, řekl bych, konflikt? Jaký to má důvod? Proč to dělají ty, co to teda organizují? Ono to tak bývá, že aby to fungovalo, že těch důvodů tam musí být několik zároveň. A dokonce možná ani teď nevidíme úplně všechny ty důvody. Ale jeden z nich je určitě to, že tak, protože to bylo vidět, a to i ukazují zase některé studie z Velké Británie, že tahle ta vlna nenávisti vůči starým lidem byla rozpoutána právě v době té první finanční krize. To znamená, tehdy, že lidem se dařilo velice špatně, byli bez práce, vláda dávala obrovské peníze bankám, bankéři si okázali vyplácet bonusy i v téhle děsivé situaci, takže lidé byli opravdu nervózní a teď se hledal nějaký náhradní viník, na koho nasměrovat ten lidový hněv. A ten náhradní viník byl označen, to jsou staří lidé. Protože bylo řečeno, podívejte se, vy mladí nemáte kde bydlet, ale tady staří mají svoje domy. Jo, protože už zaplatili ty byty a hypotéky a tak. Takže oni jsou bohatí, vy jste chudí. Ve skutečnosti to statistiky vůbec neukazují, je to úplně jinak. Není to prostě tak, že by staří byli bohatí a mladí byli chudí, ale to ti lidé v té chvíli nevidí. A prostě se to rozběhne. Takže to je určitě jeden z důvodů, že se hledal náhradní viník. Ale potom myslím, že je tam ještě druhý takový velmi významný faktor. A to je to, že ti starší lidé, já nakonec měl přes 50, možná já už bych se taky mohl mezi ně do nějaké míry počítat, si ještě pamatují na ten starý svět.
To znamená, jestliže se dneska třeba lidem říká, není možné, abychom byli potravinově soběstační. A zase to vypadlo. Tak to dneska Petrovi zloví. Tak počkáme, až zavolá zase. A zatím, co budeme čekat, tak já bych řekl k tomu svůj názor trošičku. A to ten, že zatímco ti aktivní, pracovně aktivní mají problémy a budou mít problémy, protože díky té očekávané finanční ekonomické krizi, která nás čeká, už probíhá, podívejme se na rozpočet státní, a která nás v podstatě očekává, tak oni musí vidí ti mladí, že ztrácí práci, nemají z čeho žít v podstatě, tak Petruse, a ty staří jsou doma a berou peníze, tak je to asi možná tímhletím, taky si myslím. Tak slyšíme se, Petře? Ano, já už tady zase jsem. Tak zase. Ano, a já rovnou navážu, nevím, co to dneska s tím internetem je, víš, že vždycky mi to tady funguje normálně. No. A snad už žádná další porucha nebude, nevím. Ale pak je ještě ten druhý faktor. A sice ti staří, myslím, že mezi ně už můžu do nějaké míry počítat i sebe, nevím, přes 50, se takzvaně provinili tím, že oni si pamatují na staré časy. Ano. A jestliže se tady dneska lidem říká, nemůžeme být země potravinově soběstačná, to bychom umřeli hlady. Já to četl už asi pětkrát od různých analytiků, že země jako Česká republika nemůže produkovat potraviny. A teď jsou tady ti staří lidé, kteří si pamatují, že jsme byli soběstačná země. Totéž platí o průmyslu, totéž o bytové výstavbě, kde se říká, není přece možné, aby všichni mladí měli kde bydlet, ale jsou lidé, kteří si pamatují na různé akce Z a podobně, že se dalo k těm bytům dostat. Jo, takže dohromady ti lidé jsou vlastně nežádoucí, protože narušují nějaký obraz, který se těm mladým vkládá do hlav. Tak já jsem čekal, že ještě něco tomu dodáš. Já jsem tady hovořil při tom výpadku o tom, že jeden z těch v podstatě důvodů, bylo to už té první krizi 2008-2009, tak a teď to, jak se očekává, ta velká krize, ona přijde, už tady v podstatě je, tak tam oni upozorňují, ti, kteří to rozmíchávají, vy nemáte práci, ztratili jste práci, máte rodiny, nemáte jak je uživit, a ti důchodci, ti si sedí doma, nic nedělají a ty peníze jim chodí stále. Oni o ně nepřijdou. Ale Petře, to je právě ono, oni neví, že třeba u nás v České republice většina důchodců má důchody, které jim sotva stačí na přežití. Pokud nepracují do vysokého věku, tak nemají další příjem a ty důchody jsou v podstatě dneska kolem 10-12 tisíc. A při té drahotě ty důchodci si nežijí dobře, ale ty mladí to zkrátka vidí. Oni nemají práci, jsou třeba na podpoře, mají rodiny, ale ti důchodci si žijí v klidu. Není to taky tímhletím způsobené a neustále schválně živené? Já si myslím, že to může hrát roli, ale zase si všimněme, že tahle argumentace asi pravděpodobně funguje tam, kde není moc intenzivní kontakt mezi mladými a starými. Jo, protože já když jsem v kontaktu se svojí maminkou a se svojí tchyní, tak vím, co ona se může ze svého důchodu dovolit. A vím, že to prostě nejsou žádní bohatí lidé, kteří by měli byli na tom lépe, než kdo chodí do práce, nebo dokonce ani stejně, jako když někdo chodí do práce. Ale je pravda, že když někdo nemá prostě takové jako třeba blízké příbuzné, nebo nemá tak intenzivní kontakt sám, no tak pak může podlehnout tomuhle tomu dojmu. A opravdu se vytváří v médiích, to potvrzuju. A druhá věc, ale a zase si to tím lidi neuvědomují, zatímco ve starověku a vůbec v některých kulturách je naprosto běžné, že mladí podporují ty staré, nemohoucí rodiče, prarodiče, tak tady u nás, konkrétně v České republice, je to úplně opačně. Já znám případy, kdy rodiče, mnohdy prarodiče podporují děti a vnuky ze svého nízkého důchodu, škudlí šetří jen, aby jim mohli přilepšit. A přesto, samozřejmě ti mladí, kteří dostávají od těch rodičů nějaký ty peníze,
tak ty na ně nenadávají. Ale tohle to se všeobecně ví a přesto tady je ten trend v těch sociálních diskuzích proti těm důchodcům. Především proti důchodcům řidičům. Jakmile se stane nehoda s důchodcem, tak se tam vždycky rozpoutá šílená diskuze. A přitom, když se vezmeme statistiky, tak důchodci 65 plus se podílejí na nehodovosti v automobilovém nebo silničním provozu pouze 3,2%. Proč ten trend tady je, když třeba mladí do 25 let mají 17% nehod způsobí? No, tak to je jasné, že mladí nemohou mluvit o tom, že mladí způsobují dopravní nehody. To by nadávali sami sobě. To by nadávalo smysl. Jinak myslím, že ty nehody jsou výborný příklad, protože já jsem před časem byl dotazován z nějakého, myslím, že to byl nějaký svět motorů nebo takový nějaký časopis. A právě na to, jestli není nebezpečné nechávat důchodci na silnicích, a já jsem ukazoval ty statistiky, že oni opravdu důchodci opravdu nedělají nehody. Možná, že někde jezdí příliš pomalu a že někde kvůli ním nervózní, ale ano. to není tak strašného. Prostě nehody nedělají. A ten redaktor se na to znovu a znovu ptal, bylo vidět, že to má tak jako v hlavě, že to pokládá za něco úplně automatického, že důchodci přece musí být nebezpeční. Tak důchodci na silnicích nebezpeční nejsou. Ale když jsme u toho, všimněme si, že tenhle takový nepřátelský pohled na staré lidi je tak jako zvláštně dvojaký. Na jedné straně se tedy říká, ano, oni mají ty peníze, oni si žijí dobře. To znamená, jako, že to je jako ten pohled ze zdola nahoru. A zároveň se těm stejným starým lidem posmívají, že dokážou vyjít z důchodu a musí jezdit do Kauflandu a tam nakupovat v nějakých slevách. A naopak se jim zase posmívají jako za to, že jsou chudí. Tak co teda? Jo, to přece by nemělo být možné se někomu posmívat zároveň za bohatství a zároveň za chudobu. Ale jak vidíme, funguje to. Tak teď si narazil Petře na další fenomén, který je docela zajímavý. V současné době, já si pamatuju, že se vždycky říkalo, je to už pořekadlo z první republiky, možná ještě starší, že chudoba si netratí. Ale v současné době se chudoba považuje v podstatě něco jako za, jako kdyby ti lidé byli méně cení, něco za opovržení hodného. Jak se takhle tenhle ten trend nastartoval a objevil se tady, že lidé, kteří, ale to se nejedná o důchodcích, to se jedná i o lidech v produktivním věku, kteří nemají buď schopnosti nebo nemají možnosti a nevydělávají velké peníze a musí žít teda do výplaty k výplaty, tak jsou terčem opovržení. Kde se to tady vzalo? Tak. Tohle je výborná otázka. Ono je totiž dobré rozlišovat dvě věci. Jednak chudoba v tom smyslu, že nějací lidé opravdu mají málo peněz nebo si mohou dovolit koupit málo věcí. A druhá věc je to, čemu já říkám nesnesitelnost chudoby. To znamená, že celkově jsou uspořádány poměry tak, že ti, kdo jsou prostě chudí, ano, musí se uskromnit a jsou kromě toho ještě připraveni o takovou svou lidskou důstojnost a o to, že už najednou pořádně nepatří do společnosti a teď je vlastně jako nejasné, jestli vůbec jako se s nimi může dobře zacházet a podobně. A v tomhle je naše doba vlastně výjimečná. Protože ve všech předchozích režimech to bylo tak, že byli nějací chudí lidé, ale ten režim, včetně těch špiček, se to snažil spíš tak udělat, aby i ti chudí lidé nějak mohli přežít. Jo, ideálně, aby toho moc nechtěli, ale aby si nějak žili po svém. To znamená, že sice byla chudoba, ale ten člověk, který byl sám chudý, měl kolem sebe jiné lidi, na kterých viděl, že jsou taky tak chudí, vytvářeli společnou kulturu, uměli si navzájem pomáhat, byly nějaké mechanismy, jak levně nakoupit, levně si něco vypěstovat a podobně. To znamená, že ta chudoba byla celkem snesitelná a hlavně lidé nestráceli důstojnost. Pořád tam bylo to, že člověk, i když nemá žádné peníze, tak pokud žije žádným životem, nepáchá zločiny, nedělá nějaké. Já nevím, výtržnosti, pokud je v tom produktivním věku, tak chodí řádně do práce, tak takový člověk je hoden úcty. A tohoto se úplně ztratilo. A myslím, že jeden z takových těch hlavních důvodů, proč se to ztratilo, pan doktor David tomu říká, že to je umravňující efekt. A sice
jde o to udržet lidi, kteří jsou na těch vyšších pozicích, třeba pracují v nějaké korporaci jako malý manažer nebo něco takového, lidi, kteří nejsou chudí, tak udržet je ve strachu, že pokud by do té chudoby spadli, takže to bude nesnesitelné, že budou připraveni o veškerou důstojnost, že se jim rozpadne celý život a podobně. A ti lidé potom samozřejmě udělají úplně všechno pro to, aby si tedy udrželi tu pozici, aby se zavděčili těm, kdo jsou ještě výš. Ano, já bych řekl, že to je uměle vytvářený strach z té chudoby, aby tam ta poslušnost v těch korporacích a v těch úřadech a vůbec v tom zaměstnání, aby ta poslušnost těch zaměstnanců byla co nejvyšší, aby se tak báli té ztráty zaměstnání a ty eventuální chudoby, že si nedovolí se ozvat vůbec proti ničemu a poslouchají a plní příkazy a jak se to říká lidově, leštějí kliky. Ano, jenom takový detail, jako jeden z mnoha. Všimněme si, že třeba byly doby, kdy v televizi nebo v kinech jsme viděli spoustu filmů, které se odehrávaly v nějakém třeba malém panelákovém bytě, to znamená v nějaké docela chudé domácnosti, a tam se řešily nějaké jejich osobní problémy nebo konflikty nebo lásky nebo něco jiného. A dneska, když se podíváme na filmy, které se točí za peníze státního fondu podpory kinematografie, že všechny se odehrávají v takových luxusních vilách a v takovém úžasném prostředí, aby člověk, který si může dovolit nějakou dvougarzonku někde na periferii, aby se cítil divně. Ano, no to, tohle ten trend tady přišel ještě dávno před 89. rokem, já tomu neříkám revoluce, a to, když sem přicházely některé ty americké filmy, které ta cenzura pustila, tak i tam bylo vidět, že veškeré ty příběhy a ty filmy se odehrávaly ve vilách s bazénem a drahý auta a všechno tak. Takže se tady pěstovala v podstatě taková, řekl bych, chiméra, že v Americe si každý žije jako v těch filmech, že tam mají všichni bazény, drahý auta, ale ona ta realita byla trochu jiná. Já to vím podle jednoho mého kamaráda, který v 69. roce utekl do Ameriky a psal mi a říkal, že byl rád, že získal bydlel v městě, které se jmenovalo Orange City, někde v Kalifornii, nějaké menší město, a že byl v tom táboře nějakým nejdřív. A pak byl rád, že získal státní byt pro sociální případy a tam, že by měli společné kuchyně, společné koupelny a společné záchody vždycky 3 až 4 partaje. To je tedy něco, co jsme se smáli Sovětskému svazu, že to tam je. Ano. A ono to ejhle. Takže proto oni taky točili ty filmy. Nebylo to ze strany těch filmařů taky v podstatě manipulace s myšlením lidí, aby vytvářeli ten obraz té nádherné Ameriky? No, já si myslím, že to je právě jako trochu, že v tom hraje roli to, máme ty lidi, kteří bydlí v tom společném bytě, nebo tedy v tom bytě, kde mají tři rodiny společnou kuchyni, a zároveň těmhletěm lidem je tlačeno do hlavy, ne, ty si můžeš udržet svoji lidskou důstojnost i v tom mizerném bytě. Těm lidem je tlačeno do hlavy, je normální mít vilu s bazénem. To znamená, ty jsi tady asi ten nejhorší ubožák, nemá žádnou lidskou hodnotu, nic nemá smysl, selhal si. A tohle to se těm lidem každý den tlačí do hlavy. A samozřejmě to má naprosto děsivé dopady na jejich sebevědomí, na to, jak potom vypadají jejich rodinné životy, jejich vztahy a všechno ostatní. A ideálně k tomu, aby ti lidé se pak ještě zadlužili, aby se zadlužili nějakých příbuzní, aby si kupovali věci, které si nemohou dovolit. Prostě ty lidi vyždímat. Nedovolit jim, aby se uskromnili a aby žili na té úrovni, kterou si mohou dovolit. Tak a teď se vrátíme sem k nám a do Evropy a do České republiky. V současné době Evropská komise v rámci toho velkého resetu tak prosazuje takzvané sdílení. Oni tvrdí, a pro u nás jsou velcí propagátory Piráti. Já jsem četl někde prohlášení jejich předsedy Ivana Bartoše, že je nemravné,
aby v Praze důchodci dva bydleli v bytě 2+1 o 50 metrech, když je tady spousta chudáků, kterým jde o život a nemají kde bydlet a jsou po Evropě ve sběrných táborech, na mysli migranty. Další taková teze je, na co mít každá rodina auto, když se můžou sdílet, protože ta rodina to auto nepotřebuje každý den a může se, nebo se můžou vozit, to znamená sdílení. A to je přece ústup z základních lidských práv a to je osobní soukromé vlastnictví. Proč to propaguje ten Great Reset? Tak, já mám obavu, že s tím Great Reset je to ještě trošku jiné. Já jsem tady nedávno strávil docela hodně času, skoro dva dny, že jsem si podrobně četl jejich materiály. Oni jsou všechny na webu toho Světového ekonomického fóra. K tomu se možná ještě dostaneme. Ale co se týče té sdílené ekonomiky nebo sdílených věcí, já myslím, že tady jsme přesně narazili na to, co platí v mnoha oblastech. A sice, ono někdy může být zajímavé to, nebo užitečné to, že lidé si, že prostě třeba pár rodin si něco pořídí společně a pak si to nějak, jak se říká, sdílí. Ono u vrtačky, která stojí 2000, to nemá smysl, ale kdybych si pořídil nějaký stroj za 20-30 tisíc, tak by možná mělo smysl, abychom se dohodli se sousedem nebo i se sousedem z druhé strany, pořídili si ten stroj jeden a teď si ho nějak půjčovali. Na tom není špatného a to prostě občas lidé dělají. Ten problém nastane ve chvíli, kdy se řekne, tohle teď musí dělat všichni, dají si na to dotace, dostane to nějaký sexy název, jo, před generací jsme nevěděli o žádné sdílené ekonomice a sdílených věcech a přesto si občas lidé věci půjčovali. Na tom nic nebylo. A teď se ještě na to ideálně dají plány, to znamená, řekne se, ne, i když lidé nechtějí, musí se do toho natlačit, začnou se o tom svolávat konference, vzniknou nové profese, konzultant pro sdílenou ekonomiku, to už dneska existuje, to znamená, pak jsou asistenti konzultantů, pak jsou na to třeba celá různá podniková oddělení, na úřadech na to začnou vznikat nějaké speciální pozice a najednou zjistíme, že v tom pracují stovky lidí, je tady nějaké slovo, o kterém ani oni sami pořádně nevidí, co to znamená. Ano, jako že by lidé měli něco dohromady, že by se rodinou mít společně auto. No, od toho auta je to těžké si to představit, když pojedou nahory, tak všichni jedou nahory v ten stejný týden. Tak to jako, jestli se pak jako mají, že dvě rodiny zůstanou doma a budou losovat nebo něco takového. Já nevím. Ale u nějakých věcí si to umím představit. Například třeba míchačka na beton, tak to si dokážu představit, že by to mohlo být několik lidí dohromady, protože to prostě člověk potřebuje jednou za dva roky takovou věc. Takže u něčeho by to asi šlo, a taky u něčeho se to fakticky dělá. Neříkáme tomu sdílení, ale to, že si lidé něco napůjčují, nebo že někdo někomu třeba přidá na to, aby si on ten druhý mohl koupit a pak si to půjčuje, to není tak vzácné. To, co je teď jenom nové, že se na tom zase Piráti dělají jméno a značku a je to sexy a budou na to korporátní programy a veliké peníze a státní dotace a samozřejmě na konci z toho nebude nic, anebo ještě hůř, ještě se tím něco poškodí. Já právě jsem tam četl takovou úplně šílenou věc, takové to zamyšlení pirátské, že by se mohli sdílet jeden byt třeba tři rodiny. A vysvětlovali to tak, slyšíme se? A už to zase vypadlo. Petr by to tam dneska zlobí. Já se podívám, u nás to je v pohodě. Ano, nám to tady všechno chodí vynikajícně. Takže nedá se nic dělat. Já zkusím znova Petra zavolat, jestli se mu to zase obnoví. Tak ho zkusíme zavolat. A už pak sám volat. Tak ono to zase vypadlo. Nevím, opravdu nedokážu, prostě nevím, co na tom opravit. Moc se omlouvám. Ne, to není, to budou zřejmě výpadky. Možná, že to dělá někdo úmyslně, nevím. Já jsem tady hovořil, Petře, o příkladu, že jsem četl u těch pirátů, že třeba jeden byt by mohli sdílet tři rodiny, a to tak, že by se tam střídali. Například jedna rodina by tam byla přes noc, druhá pak by šla do práce a tam by přišla ta další rodina, která by dělala v noci a tam by se přes den zase vyspala. A třetí rodina by si to brala třeba jenom na víkendy nebo něco takového. Je to něco příšerného, co ty Piráti chtějí prosazovat. Myslíš si, že by takovýhle život byl ještě vůbec životem?
je to naprosto příšerné, ale já když si vezmu, jak žijí ty někteří korporátní profesionálové, tak se bojím, že to odpovídá tomu. Jo, a to zase jsme u toho, jsou ty globální organizace, jsou těch zaměstnanci, kteří jsou strašně hrdí na to, že jsou zaměstnanci globální organizace, ale jsou ve skutečnosti natlačeni do pozic takových otroků, nic neznamenají, nic nemají, mohou s nimi šoupat z jedné země do druhé, klidně jich nadspou, klidně jich jako, že o 5-10 do jednoho bytu, zase za chvíli nadspou jinak. V Kalifornii, v Los Angeles, v těch nejbohatších čtvrtích, už jsou dneska takové, jak to nazvat, takové sdílené bydlení, že má někdo vilu, což je hezká vila, třeba 5-10 lidí by tam mohlo bydlet pohodlně, a on tam ubytovává třeba 40-50 lidí, kteří tam jsou v takových krabicích. Jako takové koje, je v podstatě jako rakve to vypadá, že člověk jako se zaleze do té rakve, tam akorát si může lehnout, pak má nějakou skřínku někde na chodbě, kde má všechny svoje věci, a teď tam byli v tom domě 50 takových lidí, takže samozřejmě musí se vystřídat, nemůžu tam být všichni najednou. To je přece hrůzostrašné, ale já se obávám, že taková je opravdu představa některých z nich o životním stylu. Vrátím se k těm Pirátům. Oni taky tvrdí jednu věc, že by měli, mimo jiné teda, to je známá věc, že tenkrát navrhovali Piráti v Praze zabírat byty, které jsou neobydlené, a chtěli to kontrolovat podle odběru, podle elektroměru odběru elektriky. Například, že si někdo pořídí byt, když je při penězích a má malé děti a čeká, až mu ty děti vyrostou, nebo to dítě vyroste, aby ten byt mělo, protože dneska mladý člověk bez pomoci rodičů se na bydlení těžko zmůže. Takže to chtěli zabírat. Ale Petře, to tady bylo v 50. letech, já to pamatuju. Já jsem byl teda malej, jo, protože jsem se narodil předtím ještě, ale vyprávění od rodičů a od babičky s dědou, do baráčku se tam taky v 50. letech, protože byly tady rozbité v Praze baráky, všechno, takže na venkově, kousek od Prahy, kde byl domek, kde žili opravdu dva lidi a měl tam 6 místností, tak mu tam nuceně nastěhovali podnájemníka. To se stalo mý babičce a dědovi. A ty podnájemníci tam žili až do roku 55, a to já si už pamatuju, protože to už jsem rozumbral. Takže není to návrat někam do poválečných dob? Sakra, přece takhle nemůžeme směřovat stát a v život lidí. Já tedy, ono to jejich vyjádření bylo takové nejasné, takže já pořád ještě doufám, že to snad takhle ti Piráti nemysleli. Ona je taky ještě druhá možnost, jak tomu přistupovat, a to je něco, co se standardně využívá ve Spojených státech amerických, a to i v republikánských a v konzervativních městech. A sice to, že daň z nemovitosti závisí na tom, jak je ten byt obydlen, nebo jestli je ten byt prázdný, takhle to je. Mm-hmm. To znamená, když si třeba koupím nějaký, tak se říká, investiční byt, tak pokud ho někomu pronajmu, tak mám maličkou daň z nemovitosti, ale když ho nechám prázdný, tak mám velkou daň z nemovitosti. To znamená, aby lidé byli motivováni k tomu nenechávat ty byty prázdné, ale někomu ho pronajmout. Ale já k tomu říkám, pokud někdo tohleto takové chce zavést, tak říká to A, ale mě by také k tomu říct to B, protože dneska je to tak, že když máte byt a někomu ho pronajmete, tak si v podstatě nemůžete ani pořádně toho nájemníka vybrat, nemůžete si určit podmínky, když vám neplatí, tak ho nemůžete vyhodit, když vám něco zničí, tak ho nemůžete vyhodit, dokonce ani nemůžete ovlivnit, jestli se tam nastěhuje nějaké zvíře a podobně. To znamená, pokud budou tedy lidé motivováni k tomu, aby byty pronajímali, což já jsem pro, pak se jim také musí dát podmínky, aby si to mohli dobře hlídat, dobře vybírat, koho si tam nastěhují, no a samozřejmě domoci se práva, když ten nájemník se nebude chovat správně. Je to přesně tak, jak říkáš, protože to též se stalo mýmu dědovi a babičce, protože to trvalo 2 roky, než dostali ty podnájemníky, kteří naštěstí byli slušní a nic neničili, tak než je dostali pryč. Ale ono stejně, oni tam bydleli ve 2 místnostech a když se třeba malovalo, tak to nemalovali ti podnájemníci, protože jim to nepatřilo, ale malovali to babička s dědou, to museli zaplatit,
A to samé třeba, když se rozbilo v okno, tak to taky platili jako majitelé. A ten nájem byl právě, protože to bylo po válce tak směšný, že ten nájem nepokryl ty náklady. A nemohli je dostat z toho bytu taky. A to je další problém. Když by se i to sdílený nebo to pronajímání, to by muselo být opravdu zákonem taky ošetřeno tak, aby se ten majitel toho bytu, těch nájemníků, kteří mu nevyhovují, mohl zbavit. A rozhodně to je naprostá podmínka. Jestliže tedy stát někoho motivuje nebo tlačí k tomu, aby to pronajímal, čemuž já rozumím, no tak potom přece také musí udělat tu druhou část. Musí mu dát naprostou jistotu, že se toho nájemníka zbaví, naprostou jistotu, že se dovolá svého práva. To jinak nejde. A jsem zase u dalšího problému. Naštěstí Česká republika, stejně jako všechny státy V4, tak nečelíme tak masivnímu, a to tak je důležité, přílivu migrantů jako na země západní Evropy. Nicméně už teď jsem slyšel taky pirátský návrh, aby si ti lidé, kteří mají nadměrné byty, museli povinně vzít do toho bytu někoho z těch migrantů. Bylo to tam řečeno tak, že tam si žijou blahobytně u nás v České republice ti lidé, že mají velký byt, a oni, že utíkají o holý život a že mají taky právo bydlet jako lidi. A tak já se obávám, abychom nedopadli jako v Německu, kde už jim stát vyvlastňuje byty a domy, které nejsou trvale obydleny, a dává to těm migrantům. A ti lidé dostanou opravdu za to pakatel skoro nic a přijdou o to. Tohle je samozřejmě hrůzostrašné. Já pořád nevím, na kolik to ti piráti myslí vážně. A ono je to dost možná tak, že to v tuto chvíli nevědí ani oni sami. Kdybychom se na to zeptali nějakého toho jejich oficiálního představitele, co je třeba v parlamentě, ten by nám určitě řekl, že to nechtějí, že to tak není myšleno. Pak jsou ti jejich radikální aktivisté, ti o to určitě usilují. A teď, no rozhodně jako je u těch pirátů riziko, že něco takového podniknou, dokonce i kdyby někdo z nich byl náhodou rozumný. Já se bojím, že oni sami jsou tak chaotičtí a tak se to tak jako rychle mění, to, co chtějí a nechtějí, že klidně taková šílenost se tam prosadit může. Tohle to psala, prosím, poslankyně parlamentu, jo? Já si nepamatuju ty jména, ale byla to poslankyně sněmovně. No a tak nevíme, jestli byla střízlivá, jestli nebyla podvem drog, že ono to nevíme, ano. Není úplně jasné. To nevíme. Další takové téma, a to je omezování lidských práv. Já mám velkou úctu nebo obavy z toho COVID-19 a myslím si, že určité bezpečnostní opatření by lidé měli dělat. Ale co říkáš na to, že ta naše vláda je chaotická, opatření dělá nesmyslná. Já třeba nevím, proč, a to se ptám tebe, jestli to jde vůbec vědecky vysvětlit, z jakého důvodu oni zakazují po 9. hodině chodit ven. To ten koronavirus po 9. se zbudí, má noční a začne napadat lidi, když do 9 hodin můžou chodit. Já se obávám, že jsme tady narazili na mechanismus, já bych řekl, naprosté postupné destrukce nejen lidských práv, ale i efektivního boje proti té epidemii. Že ono to nakonec nefunguje ani na jednu stranu. Ne. A sice on je to takový kruh. Na začátku je nějaké opatření, které je docela rozumné. A vždycky je nějaká skupina lidí, často docela velká, která to ignoruje nebo která to dokáže nějak obejít. Že Češi jsou důvtipní, dokážou si nějak poradit. Takže na začátku je to třeba tak, že se nápoje mohou vydávat u nějakých okének, což je perfektní, že jo? Proč by se nemohli vydávat nápoje u okének, ano. Tím se žádná nemoc nešíří. Jenže někteří lidé si tam začnou dělat mejdany. A vláda místo toho, aby řešila mejdany, což je na pár místech, tak udělá to, že zavře všechna okénka. Ano. A teď ti lidé zase najdou ještě něco dalšího. Jo? Zase si to nějak obejdou. A ta vláda, jak je ta státní byrokracie taková neschopná, pomalá, pořádně neví, co se děje, tak dá nějaký ještě tvrdší zákaz. Tak vůbec nesmíte radši chodit ven po té 9. Pak bude jistota, že tedy nebudete dělat ty mejdany. No a lidé to stejně jak obejdou. A zase
a zase bude ještě tvrdší zákaz a nakonec je zakázáno všechno a nemoc stejně není zastavena. Já si myslím, že tohle to prostě, jak to říct, vláda je neschopná a obávám se, že v nejbližších letech budeme pořád se neschopnou vládu, že takové věci se musí řešit nějakou, já bych řekl, občanskou svéprávností, tím, že lidé mají rozum, tím, že to sami nezlehčují, tím, že se chovají odpovědně, ne proto, že jim to nařídila vláda, ale protože sami mají rozum. No, no, a když tohle nebude fungovat, tak nebudou fungovat ani vládní opatření a jenom si to tady všechno rozbijeme. Ano, on to dělá pan minister Blatný, to je úplně vrchol teda podle mého názoru neschopnosti, když prohlásil, že teďka, když jsme spadli zase do toho čtvrtého stupně toho psa, takže se nesmí nakupovat jiné věci než potraviny a teď vyjmenované základní potraviny, léky a tak dále a tak dále, ale že nezavře ty ostatní obchody, akorát se tam nesmí nakupovat. Jak tomu má normální člověk rozumět? To znamená, že ty majitelé těch obchodů budou platit prodavačky, prodavače, i když by tam lidé nesměli jít nakoupit, tak kdo to bude hlídat? Když jsou to nesmyslné, aspoň z mého hlediska, nesmyslné příkazy a zákazy. No ale myslím, že na tomhle tomu je to úplně přesně vidět, že na začátku tam byl nějaký skutečný problém a teď, jak se to chopil ten byrokratický aparát, tak je to tak, tak je z toho prostě takový paskvil. Protože ono v té předchozí vlně byly oprávněné stížnosti na to, že třeba když mohou být otevřeny obchody s potravinami, ale nemohou být otevřeny obchody s textilem, takže třeba zrovna to Tesco, které prodává potraviny textil, je otevřené a všechno se tam prodává. Hmm. Takže skutečně se tehdy mělo udělat to, že ty regály s textilem se zapáskovaly. Aby byly stejné podmínky pro všechny, když je zavřená malá prodejna s textilem, ať je zavřené, ať i to Tesco má ten kus svůj textil zavřený a prodává jenom potraviny. Takhle by to bývalo dávalo smysl. Ale to se samozřejmě nestalo, lidé si stěžovali si oprávněně, tak to teď zkusili napravit a zase to napravili takhle nesmyslně. A bojím se, že za měsíc zkusí nějakou nápravu téhle nápravy a zase to nebude fungovat, zase to bude nějaký paskvil, který bude k ničemu. Jak říkám, prostě tohle se vyřeší opravdu jenom občanskou odpovědností. To žádné vládní nařízení nedokáže fungovat. Jseš přesvědčen o tom, že takhle rozstříštěná společnost, jako v České republice je, by byla schopná nějakou iniciativou se smluvit, protože pokud bude tady byla minulý týden demonstrace v Brně, my jsme to oficiálně napsali, že tam bylo asi 150 lidí, my jsme viděli, že tam bylo, i potvrdili nám to účastníci, kteří tam byli, tak 800 lidí, ale co to je platné 800 lidí, to je nic. Myslíš si, že Češi jsou schopni se v rámci půdu sebezáchovy nějakým způsobem sjednotit a opravdu dát najevo té vládě v masovým měřítku, že takhle teda už ne? No, tady je totiž otázka, ono je snadné, že ho nadávat na vládu, ale ono to má, že obě ty, já bych řekl, že ten problém má dvě nohy. A musíme vidět obě ty nohy, nebo obě strany. A sice na jednu stranu, že vláda je opravdu skorumpovaná, neschopná, nedělá to dobře. Na druhou stranu je taky pravda, že kdyby teď v této chvíli vláda vyhlásila nějaké i rozumná opatření, že se tento podstatná část lidí nebude dodržovat. To znamená, že potřebujeme na jedné straně dotlačit vládu k tomu, aby jednala rozuměji, a na druhou stranu také se jako občané nějak skonsolidovat a dát dohromady, abychom jednali odpovědně a to, co je rozumné, to abychom opravdu dodržovali. Bez toho to fungovat nemůže. A krásný příklad, jak to funguje, Maďarsko, které vystačí s relativně malými omezeními, ale kde ti Maďaři jsou tak odpovědní, že ta omezení opravdu dodržují. A člověk by řekl, Maďaři horké hlavy, nenechají si nic líbit, ale ku podivu ne, ti lidé chápou, že to je jenom na čas a že to zapotřebí k tomu, aby se situace nějak změnila k lepšímu. Tohle se u nás prostě nepodařilo. Ono, Petře, tam je taky 67% podpora premiéra Orbána. A to je, a to nejenom mezi lidem, ale i u mainstreamového tisku. Takže pravda, oni, ti lidé, té vládě věří. Ale podívej se u nás, tady za celé 3 roky, nebo 3,5 roku, nebo 3 a čtvrt roku, tak mainstream neustále kydá na tuhletu na Babiše
hnůj. Já nejsem Babišově zvná, já tvrdím, že to je gauner. Neměl by tam být. Ale ono to je těžké dělat premiéra ve státě, ať udělá, co udělá, tak ho stejně sepsou. A sepsují. A to ty lidé sledují, vidí, no a tak ty vládě nevěří. Jo, ano, je to tak. To v tom máš pravdu, Vladimíre. Ano, je to na jednu stranu, ano, ta vláda si to zaslouží svou neschopností, je to tak, nebo svou skorumpovaností. Na druhou stranu je taky pravda, že to, jak se chová opozice, je ostudné a já bych řekl opovržení hodné. Protože přece, když ta země prochází nějakou těžkou situací, tak by mělo být první povinností nějakého šéfa opozice nebo šéfa opoziční strany jít za tím premiérem a říct mu, tahle opatření ti podpoříme a tady v tom budeme s tebou, protože chceme, aby se ta země zlepšila, tyhle věci ty naopak podporovat nemůžeme. Ale tady ta opozice nic takového neřekla. Ta jenom říká, že všechno špatně a říká to už od února. Tohle je špatně, když to bylo zavřené, měli to otevřít, když to bylo otevřené, měli to zavřít a nedává to žádný smysl. Potom samozřejmě ano, to otravuje tu veřejnou atmosféru, ale lidé jsou o to naštvanější. V tom má to Maďarsko výhodu, rozhodně. To má výhodu. Na druhou stranu, vem si jenom, že na jaře byla jediná opoziční strana, která podpořila vládu, právě z toho důvodu, co si říkal, byla SPD, ale teď už to nedělá, protože vláda neustále zneužívá toho nouzového stavu. Petře, co bys řekl na to, že v nouzovém stavu nemusí být investice vlády kontrolovány parlamentem, to znamená sněmovnou a senátem, a může si dělat zkrátka, co chce. A místo, aby ta vláda teda investovala do těch opatření, kvůli kterým je nouzový stav, tak si sjedná kšeft na opravu ruských vrtulníků MI, označení typové nevím, za miliardu korun. I když předtím koupala za 17 miliard korun ty zastaralé americké vrtulníky. Divíš se, že ta opozice proti té vládě nadává, když ona toho takhle zneužívá, toho nouzového stavu? No, já to opravdu vidím tak, jak jsem řekl, že by ta opozice měla říct, tahle opatření jsme ochotni podpořit, v tom s vládou půjdeme, ale nic dalšího. Ale že by to mělo být nějak jasné, viditelné, aby i ta vláda věděla, s čím může počítat. Jinak teď o tom kšeftu s vrtulníkama, to jsem nevěděl, to se dozvídám až o té Vladimíre. A jenom se zeptám, dali to aspoň tu zakázku té české firmě LOM? Ano, dali bez výběrového řízení, protože v nouzovém stavu nemusí proběhnout, dali to české firmě LOM. Aspoň tak to. To je státní podnik, tak ano. To snad jako není tak hrozné. Já vím, ale tam se jedná o to, že teď se zase jedná, že nebude pravděpodobně schválený rozpočet, který měl na příští rok opět sekeru 320 miliard. To je bilion korun, jsme se zadlužili díky koronaviru letos a 320 miliard příští rok a přitom vláda nevysvětlila proč. Tak to je samozřejmě další věc, která podle mě ani nesouvisí s tím koronavirem, ale to otázka dlouhodobé, že se úplně ztratila, jak to říct. Před pár lety, i když ty vlády byly mizerné, tak aspoň usilovali aspoň předstírat, že tam mají nějakou rozpočtovou kázeň. No. Teď už se rozhazují peníze plnými hrsti a už se říká, jsou ty dluhy tak velké, že stejně nezaplatíme, tak je to vlastně jedno. Tak si dejte ještě jedno šampaňské a ještě další. Ano. A ještě tohle. Jo, stejně už to nezaplatíme. Po nás potopa. Vraťme se teď, Petře, ještě do tvého oboru, teda teď jsme, omlouvám, uskočil do sociologie. Běžně se říká tady, že nejvíc trpěli za minulého režimu, za socialismu dnešní třicátníci. Kde se to v nich bere? Tak, ono je dobré si uvědomovat, když o tomhle přemýšlíme, že je to něco, co nesouvisí, nebo já bych řekl vůbec nesouvisí s komunistickým režimem. Protože my ten stejný spor a ten stejný obraz vidíme třeba ve Spojených státech Americe. A tak jako se u nás nadává, že byl starý režim komunistický, tak se v Americe nadává, že starý režim, který ještě třeba za Reagana, byl sexistický, rasistický, šovinistický, nacionalistický a nevím co všechno. A jsou to ti stejní mladí výrostci, kteří říkají,
jak to bylo nesnesitelné a jaký byl teror a podobně. Ale co je zajímavé, že pak, když se dělají nějaké třeba jiné výzkumy mínění a ptáte se těch lidí na jejich život, na jejich rodinu, práci, a pak na konci, když o tom takhle přemýšlejí, se jich zeptáte, v jaké době by chtěli žít, tak mnoho z nich vám odpoví, že by chtěli žít třeba v 70. letech. Takže ono je to takové dvojaké. Já myslím, že tady jde především o to, že ti lidé, ti mladí lidé, dostávají takové, jak bych řekl, to se nedá říct zadání v tom smyslu, že by někdo úkoloval, ale že těmi médii a svými šéfy a tou celkovou atmosférou jsou tlačeni do takového postoje, všechno, co bylo před 20 a více lety, je špatné a je to hrozně špatné. A nesmíš připustit, že to je dobré, nebo že na tom bylo něco dobrého, nebo třeba, že bychom se mohli třeba se dokonce k nějakým věcem vrátit, to už bylo úplně nepřijatelné. Takže o to tam jde, zapomenout na ten starý čas, totálně ho udělat takým nelegitimním, způsobit, aby každá zmínka o něm byla úplně nepřijatelná. O to tam jde. Já jsem četl názor politologa, který tvrdil, že ať se nám to líbí nebo nelíbí, tak pracující, manuálně pracující lidé na tom jsou nyní hůře, a to mnohem, než tomu bylo za minulého režimu. Protože i za toho minulého režimu mohli žít důstojný život a dneska je jejich manuální práce šíleně podhodnocená. Teď mám na mysli ti lidi, co dělají u těch linek všelijakých a tak dále, nemyslím ty třeba zedníky nebo ty si vydělávají dost, ale jakým způsobem teda ti lidé mají důstojně žít, když tohle to už je všeobecně známá záležitost. Že jsou na tom dneska manuálně pracující lidé velmi a velmi špatně, nejenom finančně, ale i, řekl bych, psychicky, protože se na ně pohlíží programově jako na něco méně cenného, nepotřebného. A zkrátka mě vadí, Petře, že se manuální práce dneska považuje za handicap. No, co na to říct? Rozhodně to tak je. A zase my jsme se už tady dneska bavili o té nesnesitelnosti chudoby. Protože ono to není jenom o tom, že ten člověk, který pracuje někde u linky, že si nemůže dovolit velký byt a musí být v malém bytě. Nebo že třeba si dokonce ani nemůže dovolit auto, musí jít s vlakem. Dobře, s tím vším by se dalo žít. I to, že nemá značkové oblečení, nebo to, že se obléká v second handu. S každou takovou věcí se dá žít. Ale je důležité, aby to bylo spojeno s tím pocitem, si člověk, který má nějakou důstojnost, máš nějakou hodnotu, vážíme si tě, i když teď nejsi zrovna na vrcholu, pořád si občan a přistupujeme k tobě podle toho. A druhá věc, aby existoval ten systém takového toho, těch second handů a těch levných věcí, ne, aby každý rok přišel nějaký zákaz, že už nesmí jezdit stará auta a nesmí tohle a nesmí tamto a nesmí být levné hospody. A ono, ten režim vlastně, ten lidem jen nepomáhá přežít, jestli jim málo penězi. Ten režim jim ještě brání, aby přežili, jestli jim málo penězi. Ano. A to musím říct, takový režim nebyl ani za komunistů, dokonce ani za okupace takový režim nebyl, dokonce i za té krize v těch 30. letech, když se lidem dařilo hodně špatně, tak tam nebyla nějaká snaha jim to jako ještě zhoršit a zabránit jim v tom, aby si žili svým chudým životem. Ani za Rakouska to nebylo. V tomhle smyslu je ten náš režim opravdu unikátní, že je chudoba zakázaná, když to tak řeknu. Jo? Prostě terčem takové nenávisti. Ale ono se taky to projevuje i nad tím, že my jsme měli skvělé, tedy za minulého režimu, propracované učňovské školství. Ty fabriky si vychovávaly své odborníky a měli jsme jich dost, všechny možné profese. Já jsem nedávno četl, že někde na Ostravsku se zavírá učňák, protože to byly učňovské sedisko, kde se soustředili na stavební profese a že se jim tam letos přihlásil jeden člověk na obor zedníka, dva lidi na obor instalatér topenář a jeden člověk, jako mladý,
na dlaždiče, jako že se naučí pokládat dlažbu. Tohle to je podle mého názoru velká chyba současného režimu, že na tohle to nemyslel a že tvrdit to, co tvrdí, a zase musím říkat Piráti, že každý by měl mít vzdělání odpovídající současné době, tak na co bude člověku, který vyštudoval tadyhle nějakou humanitá nebo sociálně humanitní obor na Univerzitě Karlové, když tam získal titul diplomovou prací genderově nevyvážený incest v cikánských rodinách, za to získal titul, tak oni chtěli mít všemi vzdělaný, takže se všichni hlásí na nějaký různý akademie a tady učňovské obory, které vytvářejí hodnoty a jsou i pro lidi, tak ty se zavírají. Kde to, Petře, jsme? No, ani já tenhle trend nechválím. Souhlasím se vším, co jsi řekl, Vladimíre, a ještě upozorním na jeden aspekt té věci. A sice, že to, jak funguje školství, a zvláště učňovské školství, vždycky funguje s tím, jak vždycky souvisí s tím, jak fungují podniky. Kdyby v podnicích nebo kdyby na trhu byla, řekněme, dobrá poptávka po učních a po lidech, kteří to hodně umí, tak ono nakonec by vzniknul asi i tlak na ty učňovské školy a rodiče by byli motivováni tam posílat děti. Což musím říct, že v posledních asi dvou letech zdá se, že se to nepatrně zlepšuje, byť ty jsi mluvil o tom ostravském příkladu, ale zdá se, že jako už tam prostě bylo to dno, že už se to teď maličko zlepšuje, ale pořád samozřejmě nedost. Jenže ono se vezměme, my jsme oba zažili dobu, ty o něco víc než já, kdy v každém městečku byla v podstatě fabrika, která měla svoji konstrukci, své technologii, bylo tam 20-30 profesí, když každý opravdu musel něco umět, dělali tam nějaké vlastní stroje nebo nějaké vlastní zařízení. To znamená, že ten trh, nebo jak to nazvat, ten český průmysl, potřeboval a dokázal absorbovat a dokázal zaplatit tisíce a tisíce šikovných lidí. Dneska, když vidíme ty obrovské montovny, kde mají jednoho technologa, dva jeho pomocníky, konstrukce je někde v cizině a tisíc lidí u pásu, no oni vlastně, rozumíš, oni nic nepotřebují. Nepotřebují znalosti. Ano. Petře, k tomu se ještě vrátíme. Máme teďka po 8 hodině, dáme si teď 4 hodinky přestávku, pustíme si pár písniček a k této otázce se ještě vrátíme a vy, vážení přátelé, můžete telefonovat nebo psát na Petra Hampla připomínky, dotazy SMS-kami na telefon 731 720 756 a po 4:15 můžete i volat. Takže Petře, já se budu těšit ve 4:15 opět naslyšenou. Tak jo, díky, budu připravený. Tak máme po přestávce a já zavolám Petra Hampla. Petře, slyšíme se? Petře, slyšíme se? Halo, halo? A už tam se něco ozývá. Tak chce jsem tady, poslouchám. Takže ještě jednou dobrý večer, máme po přestávce. My jsme se bavili o tom učňovském školství. Petře, já ti uvedu dva příklady. Ano. A chtěl bych, abys je potom vysvětlil ze sociologického a vůbec hlediska. Potřebovali jsme udělat na systému okapovém různé úpravy, abychom zadržovali dešťovou vodu. Nemohl jsem sehnat za žádného boha firmu, která by mi to udělala. A pak jsem čirou náhodou viděl jednu firmičku, byli to dva mladí kluci. Oba byli vyučení stavební klempíři, ty mi to teda udělali perfektně, rychle, přesně. A i cena byla odpovídající. Já jsem se jich ptal, jak se jim daří. A když si přijeli, to udělali, odjeli tou dodávkou, a ten druhý, když si přijel pro peníze, tak přijel Mercedesem. A já jsem říkal, Hergo, Mediák, já jsem ho vždycky chtěl. Tak jsem se ptal, jak se jim daří. A on říkal, velice dobře, my máme tolik práce pro tady celém okolí, že pokud to počasí dovolí, tak děláme i v zimě. Takže oni, ti kluci, byli velice šikovní. Udělali to perfektně. Vydělávali si krásné peníze, měli se dobře. A přesto se ti lidé, kteří nemají na to, aby měli odpovídající vzdělání, tak se na to nehlásejí. A druhý příklad.
Potřebovali jsme technické zařízení, nějaká elektronika tam byla sestavit. Přijeli dva mladí kluci. Udělali to, odnesli, sestavili, naučili nás tím zacházet, všechno perfektní. Ukrajinci, české firmě. Já jsem se jich ptal, jak vás ta firma platí. A ten jen říkal, velice dobře. Tak mě vysvětli, proč tohle to neumějí dělat český kluci mladí. Byli to kluci 25 let. A museli to dělat Ukrajinci. Ti dva kluci klempíři se mají opravdu velice dobře. Vydělávají si skvělý peníze. A přesto se na ty obory nikdo nehlásí. A já se obávám, že se za chvilku dostaneme do doby, kdy se nesežene řemeslník. Můžeš to nějakým způsobem vysvětlit, proč k tomuto jevu dochází? No, Vladimíre, já myslím, že my tady narážíme přesně na to, že i na volném trhu, protože toho je zase taková volnotržní záležitost, by to mohla být, neměla být, že i na volném trhu je zapotřebí nějaký státní rámec a když stát v některých věcech selže, že to najednou celé dohromady nefunguje. A sice, ty se mluvil o tom, proč mladí nejdou na ta řemesla a on je tady ještě jeden problém s tím související. Nebo jiná otázka, kterou bychom měli pokládat společně s ní. Proč lidé, kteří jsou třeba marketingoví manažeři a nemají práci, to říkám proto, že vím, že je teď nějaký problém, že mnoho marketingových manažerů bez práce, proč se nepřeučí na nějaké řemeslo? A oni v jednotlivých případech vím, že občas někdo se přeučí. Ale proč je toho tak málo? Protože mezi námi tu zedničinu nebo něco jiného, klidně klempířinu by se ten člověk naučil. Třeba by nebyl hned tak šikovný jako nějaký jiný klempíř, ale nakonec by se to naučil. Nebo by byl jenom průměrně šikovný. A ono je to totiž tak, že tady je poměrně velká bariéra vstupu do toho odvětví. Když kluk jde na ten učňák, kde ho nakonec téměř nic nenaučí, tak pokud má štěstí, tak je třeba z rodiny, že jeho otec má takovou nějakou živnost nebo nějaký strýček někdo známý. To znamená, po tom učňáku může k němu nastoupit, několik let se to učí, po pár letech se osamostatní a má dobrý život. Ono to taky ani pro ty řemeslníky není vždycky tak úplně jednoduché, protože třeba když žijí kolem Prahy, kde jsou lidé celkem kolem, při penězích je to dobré, když žijí v nějakém hodně chudém okrese, tak to tak dobré není. Ale všude se nějak uživí, jenom v tom musíme ještě brát v úvahu, že ono je to docela drahé v tom, že často ten řemeslník musí mít třeba nářadí za 500 000 nebo něco takového, jo? Často i víc. Když je to automechanik, to ani nemluvím, to jsou obrovské peníze, ale je třeba takový instalátor, který musí mít ty všechny certifikace na ty všechny různé druhy potrubí a ty různé svařovačky a speciální kleště, každé stojí 2000, 3000, tak těch 500 000 v tom najednou taky má. Tak jako, že tenhle začátek je náročný. Ale pak je tam druhá věc to, že když nemá tu možnost se to někdy naučit, tak sice skončí tu školu, ale nastoupí někam do Skansky, kde tuším, že pořád ještě mají nějakých 80-90 korun na hodinu. To zná, že ten kuch nakonec jde radši pracovat někam do McDonalda, kde mu zaplatí víc a ztratí to. Myslím, jako ty dovednosti po čase, nebo ani si je vlastně vytvoří. To samé, kdyby nějaký ten manažer zákaznických vztahů se rozhodl, že bude dělat zedníka, tak on si může koupit kurz zedničiny, to není tak těžké. Asi by se naučil klást na sebe ty cihly a obkládat a všechny tyhle věci, ale je otázka, jaká firma ho vezme, je otázka, u koho se to pak bude moct naučit a tohle to vlastně úplně chybí. Tady úplně chybí ten rámec, kde lidé, kteří chtějí vstoupit do toho řemesla, by dostali nějakou příležitost se to nějak prostě postupně učit, mít samozřejmě ne tak velké peníze, ale aspoň nějaké peníze, to znamená, aby se aspoň trochu uživili ty první roky a aby si tu profesi osvojili. A dokud tohle nezačne fungovat, no tak já se bojím, že budu pořád bez řemeslníků. V minulém režimu bylo jednoduché se na řemeslníka, stačilo zajít do hospody. Já když jsem stavěl, tak jsem scháněl řemeslníky a někdo mi poradil, hele, jdi do hospody, tam se ženeš. Já jsem do hospody nikdy nechodil a nechodím. A tak jsem se teda jako tam vypravil a já jsem tam opravdu všechny ty meloucháře sehnal. Dneska je to opravdu unikum, ale vysvětli mi, Petře, z tvého vědeckého hlediska. Tady od nepaměti, od středověku, v podstatě
platila taková zásada, že syn přebíral řemeslo svého otce, nejstarší syn. Jestliže byl někdo pekař, tak je úplně jasné, že po něm převzal tu živnost ten syn nejstarší. Za minulého režimu se to rozbilo, protože všichni museli být zaměstnaní a nemohli si dělat, ale dneska tady máme spoustu, za těch 31 let tady v podstatě už jsou vysloužilí bývalí řemeslníci, kteří měli to řemeslo a ty děti k tomu nevedli. Co se změnilo, že to taková ta stavovská čest, že vždycky syn dědí řemeslo po otci, že se úplně vytratilo? Takhle, Odo, tohle to není jenom u nás. To je trend, který se týká i zemí, kde nebyl žádný komunismus a kde nebyla žádná přerušená kontinuita. To, jak to bylo, jak jsi říkal, v podstatě po staletí, že když byl někdo kominík, tak jeho syn byl kominík a vnuk kominík a byl na to hrdý, tak tohle to žel zmizelo a nezmizelo to dokonce jenom na úrovni těch běžných řemesel. Ono to mizí i na té úrovni, kde jsou třeba rodinné firmy. Jo, kolik je rodinných firm, kterou třeba založili někdy třeba v roce 92, 91, 94. Dneska už ti lidé odchází do důchodu a mnozí z nich by rádi předali ten podnik svým dětem a zjišťují, že jejich děti o to vůbec nemají zájem. Že si vybrali nějakou jinou profesi nebo žijí třeba v nějakém jiném regionu a nechtějí to. To je jedna z věcí, která se úplně přetrhá v celém západním světě. To předávání řemesel nebo živností z generace na generaci je asi těžké říct, jako najít tam jako jednu příčinu. Mně se zdá, že jedna z těch příčin je určitě, že je příliš mnoho možností. Jo, protože dřív to bývalo tak, že když se někdo narodil jako syn řezníka a vyrůstal v řeznické rodině, tak bylo pro ně velmi snadné být dál řezníkem a věděl, že s tím bude mít nějakou zajištěnou existenci. Zatímco dneska má ten mladý člověk pocit, že může dělat všechno. Že může být nejen jakékoliv řemeslo, ale že může být manažerem a ministrem a sportovcem a rockovou hvězdou a influencerem a já nevím, jak se všechny ty věci jmenují. Ono samozřejmě hodně z toho je iluze. Ale to potom vede k tomu, že už není tak jisté, že si to řemeslo vybere. A druhá věc, která také hraje roli, ono by těch fakturů asi šlo říct ještě mnohem víc, ti mladí lidé vyrůstají v atmosféře, kde se jim neustále říká, a ti lidé, kteří jsou úspěšní, kteří jsou na úrovni, které by se napodobovat, to jsou ti ve vedení těch korporací, to jsou ti neziskovkáři, ty se ukazují v těch časopisech, to jsou ty filmové hvězdy, ti mluví o svých zážitcích. Když jsme viděli, aby byl v nějakém časopise rozhovor s nějakým dobrým pokryvačem, který pokryl 1000 střech a celé okolí je z něj nadšené a naučil se nějaké speciální materiály. Jo, já tě přeruším, prosím, tady máme tady telefon, tak vezmeme telefon a potom si budeme povídat dál, jo? Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, já vás moc zdravím do studia. Já bych poprosila, velice by mě zajímal názor pana Hampla, nevím, jestli jste četli dnes článek na Parlamentních listech, jak premiér Babiš reagoval na interpelaci Pirátů. Já bych jenom kousíček z toho vytáhla, protože já jsem si to musela přečíst několikrát dokola. Takže Pirátům odpověděl. Můžeme si tady vyčítat, a co já si o vás myslím. No já vycházím z toho, že vy jste strana, která je promigrační. Vy říkáte, že tady migranty zvládneme a já říkám, že žádné migranty tady nechceme. Vaše neomarxistické názory jsou známé. Takže vy jste extrémní levice a propagujete drogy. Já nechci, aby moje děti brali drogy a tak dále. Takže já jen čerpám z těch zdrojů a proto mám názor, že vy jste největší ohrožení této země, ano, naší kultury a vy jste strana, která je podporovaná názory ze zahraničí a hlavně z Evropského parlamentu. A jste hrozba pro naši zemi. Uzavřel za potlesku Babiš, že to bude tvrdit, i když nebude v politice. Já tedy nevím, jestli spím, nebo jsem ještě v jiné dimenzi, nebo co. Já mu tady tomu nevěřím ani slovo.
protože kdyby myslel opravdu to, co tady říká, tak by včera pan Okamura nemusel reagovat na něho při tom schvalování rozpočtu tak, jak reagoval, že mu tam předkládal 20 návrhů v podstatě a on mu řekl, že ani jeden z těch návrhů nepodpoří. Takže já nevím, já mu nevěřím ani slovo a z další, ta slova jsou mi velice nějaká povědomá. Tady tato slova jsou slyšet neustále u vás na Svobodném rádiu. Ten Babiš je takový unikátní zloděj, ne co se týká jenom jako peněz, ale to je zloděj myšlenek, slov a programu od někoho jiného a umí s tím tak excelentně manipulovat, že mu to potom jako všichni... No já jsem si to musela číst několikrát, mě to tak rozčílilo tady tohle. Takže děkuju moc za váš názor, mějte se moc krásně, nashledanou. Nashledanou a poslechněte si odpověď Petra Hampla v rádiu. Tak ono je těžké posuzovat nějakou osobu, kterou osobně neznáte. Víte, že je těžké posuzovat i osobu, kterou osobně znáte. A já opravdu neznám pana Babiše více než posluchači, vím o něm to samé, co posluchači, takže to je jenom takový můj názor, a sice mám z pana Babiše pocit, že on velmi často to má tak, že řekne něco velmi rozumného a nejspíš to tak i myslí, ale potom se stane to, že přijde nějaký telefonát z Německa nebo na něj takzvaně nastoupí nějaká skupina feministek a najednou to všechno krásné, co říkal předtím, už neplatí. A bojím se, že tady o těch Pirátech se podle mě vyjádřil naprosto perfektně, vystihl to asi úplně dokonale, ale že kdyby mu zítra ze strany Zelených, že, což je taková jako vlastně mateřská strana Pirátů, zatelefonovali dej ministerstvo, takže to udělá. Prostě on je takový. Ano, já bych ještě dodal, Petře, že něco jiného říká pan Babiš, premiér Babiš tady u nás a naprosto jinak hovoří potom v Evropské unii anebo když je na nějaké zahraniční cestě. Tam ho, to je, aby, a konání. On podepsal na rozdíl od Maďarska a Polska beze slov, bez toho, aby vybojoval pro nás, když se tady hlasovala ta ohromná půjčka Evropské unie, tak on to podepsal, nic nevybojoval, žádný věci, peníze nevybojoval, pak přišel, vytahoval se a když ekonomové spočítali, tak zjistili, že on vybojoval to, že nám dala Evropská unie, jenom asi 37% toho, kolik jsme měli vůbec nárok mít dostat. Takže to je celý premiér Babiš. Tomio Okamura, který s ním jedná velice často, tvrdí, že mu nelze věřit ani pozdrav. Protože on řekne něco takového, co bych podepsal a v zápětí v Evropské komisi nebo tam, kde tam v Evropské unii někde tak řekne a udělá úplně něco jiného. Takže je to, já mu nevěřím taky. Jestli ještě můžu, jak to ještě doplním, ono tohle to funguje i na druhou stranu. Předloni byl Andrej Babiš v Budapešti na konferenci, kterou pořádal Viktor Orbán a která se týkala tradiční rodiny a rodinné politiky a pronesl tam projev, který, já jsem pak ten projev četl, no to je projev jako od Orbána. To, kdyby ho člověk četl a nevěděl by, kdo ho pronášel, tak by si opravdu mohl myslet, že to je Viktor Orbán. Jsou tam ty všechny hodnoty a celá ta tradiční rodina a nutnost podpory rodinné politiky a všechny tyhle ty věci. Mně to připadá, jako, že jako chameleon vždycky změní barvu podle toho, v jakém je zrovna prostředí. Ano, ano. Takže Andrej Babiš má unikátní schopnost přizpůsobit svoje názory tomu prostředí, kde zrovna je. Ještě je u tak. Orbána je to evropský vlastenec, když je v Bruselu, je to eurohujer, když je tady, říká to, co přeji slyšet lidé, na lepší už to asi nebude. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, vážení pánové, tady Magda z Prahy. Já vás chci jenom pozdravit a chci pozdravit pana Hampla, jestli si děkuju. Vzpomíná, jak jsme seděli ve Zlíně před těma volbama. No, tak jsem vám říkal, že až budete u pana Kapala, že vás pozdravím takhle. To je pravda. Poslouchám vás. Takže chci vám popřát oběma krásné svátky, hlavně zdraví a pevný nervy. Budeme to všichni potřebovat. Potřebovat, ano. Děkujeme moc. Tak jo, mějte se moc hezky. Naslyšenou. Naslyšenou.
Tak Petře, chceš na paní něco prohlásit? Asi ani ne. Možná, co mi to jenom asociuje, že to byla ještě ta doba, kdy se mohly dělat besedy, tohle byla ve Zlíně, byl tam ten sál docela plný, a že se moc těším, až zase bude možné dělat besedy před plnými sály. Tak, a teď je otázka ode mě. Já se omlouvám posluchačům. Petře, ty jsi byl známý tím, že jsi neunavně cestoval a pořádal přednášky o všem, co lidi zajímalo. Jak tebe zasáhla to koronavirové šílenství a ty protikoronavirová opatření? No, mě to zasáhlo naprosto zásadně, protože já nemůžu mít besedy, což víš, Vladimíre, že já vlastně kromě alternativních rádií a občasného Facebooku nemám vlastně žádnou možnost, nebo ještě alternativní weby, ale nemám žádnou možnost, jak komunikovat se čtenáři, s posluchači, jak mluvit o svých myšlenkách, jak něco šířit. Takže pro mě ty besedy opravdu byly naprosto zásadní. A když jsem o ně přišel, tak nejen, že to na jedné straně nemůžu vlastně pořádně pracovat, když to tak řeknu, na druhé straně to samozřejmě i se to nějak odráží na mé finanční situaci. Mm-hmm. Protože mnoho lidí si koupilo knihy právě na základě toho, že mě někdy viděli naživo na besedě. A já bych řekl, že tak, jak já to prožívám, že to není jenom otázka těch vládních opatření. Ona, i kdyby teď v tuto chvíli byly úplně zrušeny, já bych ty besedy stejně nedělal, protože nechci vůbec riskovat to, že by se na mé besedě někdo se nakazil a zemřel na to, nebo i měl jenom nějaký hodně těžký průběh. To bych se asi neodpustil. Takže já... A? Slyšíme se? Zase se neslyšíme. Takže než se nám Petr zase ohlásí, tak mám pro vás, vážení přátelé, dvě zprávy, které se netýkají dnešního hovoru. První zpráva je, že došlo k výpadku tentokrát u studia Kalich, takže budou dneska, mimo to, co tady už stačil předat, tak budou bleskové zprávy, Soni Zikmundové. To je jedna informace. Slyšíme se teď, prosím. Už tě slyšíme, já jenom ještě dořeknu informaci, kterou jsem začal, promiň. A druhá informace, dostal jsem od lékařů informaci, jak jsme se tady bavili, teďka nevím s kterým hostem, že u nás není k dostání isoprinosin proti COVID-19, tak už to je k sehnání, sice omezeně je jich málo, ale je. A to i na předpis. Pokud ten předpis napíše imunolog, platí ten zájemce pouze doplatek podle lékaře 47 korun. Pokud to předepíše, a to je ta změna, obvodní lékař, praktický lékař, tak to dostanete taky i v českých lékárnách, pokud to seženete, protože říkám jejich nedostatek, ale platíte to v plné výši, nehradí to pojišťovna. Ale už je fakt, že lék na COVID v českých lékárnách, byť s potížemi, seženeme. Tak, já se ti omlouvám, ale to byla velmi důležitá informace, protože to jsem dostal tuhletu informaci včera, že už se začíná distribuovat ten lék na COVID i do našich lékáren a lidé se na to ptali, protože se chtějí předzásobit. Ten lék se totiž musí vzít, ten isoprinosin a podobné, no, neosin, forte a tak. Hned v nejranějším začátku, aby to nepropuklo. Tak, já se omlouvám. Je určitě dobře, no ano. Povídej. Ne, že jako tě chválím, Vladimíre, za to upozornění, protože my jsme ho nasadili u jedné jako starého člověka v mém blízkém příbuzenstvu, taky právě velice brzy, hned vlastně v prvních hodinách a zafungoval naprosto fantasticky. Ano, já mám podobné informace od našich posluchačů, u mě se to bohužel nestalo. Tak, máme tady další dotaz. Paní Magda tady upřesňuje, že seděli jsme společně s kandidáty u stolu na pivu. Auditorky z Prahy. Zdravím, no, jasně, Magda z Prahy. Já vím, které dvě dámy to jsou, poznám jich je. Takže, tak a další dotaz tady máme. Dobrý večer. Pane Hample, jak se díváte na neustálé snahy opozice se spojit, ale nikdo z těch malých pidi stran není ochoten
aniž by byl na kandidátce SPD, nejít do voleb a dát k dispozici hlasy svých členů jediné straně s vlasteneckým programem, dodávám já, která má šanci se do parlamentu dostat. Jak to můžete vysvětlit? Ptá se posluchačka Míla. Ale ještě předtím, to můžu přečíst znova, teď máme telefonát, jo? Tak aby takový telefonát, pak se k tomu vrátíme. Tak dobrý večer. Dobrý večer, tady František. Pánové, mě zaujalo vaše povídání o Spojených státech. Já jsem dneska četl, že ve Spojených státech hladoví 54 milionů obyvatel a kradou v obchodech. Dále z dřívějška vím, že je tam 40 milionů bezdomovců, to znamená každý osmý, každý šestý hladový, každý osmý je bezdomovec. A teď to imperium, které má 1 400 000 profesionálních vojáků, je, bych řekl, na prostém rozkladu. Není to taky hlavní důvod, proč Amerika chce rozpoutat válku? Dobře, děkujeme. Taky příjemný večer. Hezky, děkujeme, nashledanou. Petře, tak prosím. Tak, především vždycky je dobré, když se díváme na takové problémy, si uvědomit, kdo chce rozpoutat válku. To určitě nechtějí ti američtí nezaměstnaní, to určitě nechtějí američtí bezdomovci, to určitě nechtějí ani američtí dělníci. To chtějí lidé, kteří vydělávají na zbrojním průmyslu, to chtějí lidé, kteří doufají, že pak udělají nějaký super kšefty v těch dobitých zemích, to jsou lidé, kteří sedí ve státní správě, v sorošovských neziskovkách a podobně. To je ta skupina, která se snaží rozpoutávat války. A jestli to souvisí s tím, že jsou Spojené státy ve vnitřní hluboké krizi, může to s tím souviset, ale na druhou stranu oni ty války rozpoutávali, i když takové krizi nebyly. Co se zdá, jako by to byla spíše podstata toho státu v posledních 20 letech. A já mám za to, že jeden takový jako z těch klíčových momentů, které to způsobují, je to, že vláda je pod příliš silným tlakem těch soukromých firm. To znamená, že kterákoliv firma, nějaká ropná firma má zájmy v Venezuele, venezuelská vláda ji nechce jít na ruku, no tak prostě tak zkusí Venezuelu. Jo, někdo jiný chce udělat kšef v Bělorusku, zkusí Bělorusko. Jenom taková zajímavost, před pár dny proskočilo, že Spojené státy vyhlašují takové malé částečné sankce proti Turecku. Ani to nebylo v českém tisku, bylo to v americkém tisku. A nebylo to ani kvůli Arménii, ani kvůli tomu napadání Řecka, bylo to kvůli tomu, že v nějakém výběrovém řízení si turecká vláda nevybrala nějaký americký produkt. A na tom je perfektně vidět přístup té země, která vlastně už jediné, co je schopné všechno řešit, je, která firma chce kde udělat za biznis. Takže možná, že když Češi nedají Westinghouse tu zakázku, kdo ví, co bude následovat, ani to nechci vidět. No, ono, už jsem četl dneska, že Senát varuje před ruskou a čínskou účastí na té modernizaci Dukovan, protože si nemůžeme dovolit technologie dát do rukou těmto agresivním státům. Jo, takže se to radši bude muset dát krachujícímu Westinghousenovi, i když ta ruská technologie, která je v Temelíně, tak je naprosto skvělá zatím. A četl jsem někde, Petře, že Temelín je jaderná elektrárna, která měla nejvíc mezinárodních kontrol, všechny dopadly skvěle, takže dostala statut nejbezpečnější jaderná elektrárna světa. Právě kvůli těm neskutečně mnoha kontrolám, kvůli té ruské technologii tam. A já k tomu ještě doplním, že paní Drábová, kterou rozhodně nikdo nemůže pokládat nebo podezírat z toho, že je nějaká příznivkyně Ruska. Naopak. Víme, že se angažuje ve Stanu a v TOP 09, tak vás spíš sluníčkářka to je. Tak ta před pár dny měla rozhovor na Seznamu, kde řekla, že Rusové ten Rosatom nabízí jednoznačně technicky nejlepší řešení. Má to říká úplně jednoznačně. A jediná námitka proti tomu byla,
že Rusové nemají manažery schopné řídit podle západních standardů. Čemuž já rozumím tak, že tam asi nemají ty genderové záchodky, a nemají ty počty černochů v představenstvu a nevím co všechno. Takže kdyby se to opravdu bralo podle toho, jak to kdo může dodat, je jasné, že ta ruská nabídka je nejlepší v tuto chvíli. Ale jsme zase u toho, Rusové není země, která by někoho vybombardovala, když jim nedá zakázku. Zatímco Spojené státy ano. Ano. Já se vracím k té otázce posluchačky Míly. Jaký máš názor na to, že všichni křičí po tom, že by se měla sjednocovat alternativa, ale nikdo nejde, já to zkrátím, nikdo nejde cestou Pegidy, to znamená, že ta se rozhodla v německých volbách nejít do voleb a její členové podpořili stranu, která měla větší šance, tedy AfD, a ta se pak stala třetí nejsilnější stranou v Bundestagu. Proč to u nás nejde? Já upozorním jenom na případ dělnické strany, což je taková vzácná výjimka, která nekandidovala v krajských volbách a doporučila svým členům a svým příznivcům, aby volili SPD. Takže alespoň první vlašťovka taková je vidět. Ale co se týče těch dalších, neviděl bych to tak dramaticky. Protože my jsme teď nedávno seděli s pár přáteli a přemýšleli jsme o tom, že bychom oslovili tyhle ty některé malé strany a tak jinak na ně apelovali, aby se raději připojili k SPD, než aby do toho šli sami, když stejně nemají šanci dostat se přes 1%. Ano, nemají. Ano. A zjistili jsme, že kromě asi tří případů, to je všechno takové, že to strana se jménem, ta strana třeba někdy vystupuje, ten předseda nebo předsedkyně je někde v nějakých alternativních rádiích, ale on ta strana má třeba jenom 4 členy. No ano, přesně tak, jak říká Martin Dukát. Když je valná hromada, tak se můžou sejít ve výtahu. Ano, opravdu jo. A pak když se podíváme třeba teď, jak dopady eurovolby, tak nějaké strany měly třeba 200 hlasů. Ano. Takže já bych to dokonce ani neviděl jako něco tak dramatického, protože tyhle ty strany nedokážou vlastně nikomu odebrat. Mm-hmm. Ani SPD. Kde vidím opravdu problém, je ta trikolóra. A zdá se mi, že je opravdu hloupé, aby trikolóra, která je na nějakém 1-2%, aby šla samostatně do voleb, když je zjevné, že neudělá nic jiného, než že SPD odebere hlasy. Tak tam pořád ještě mám na nějakou naději, že by snad mohlo k nějaké dohodě do voleb dojít. Já se obávám, že nedojde. Protože když si vemeš programy, tak tam jsou a vyjádření pana Václava Klause mladšího, tak tam jsou naprosto zásadní rozdíly v 8 z 10 zásadních bodů. Trikolora je proti vystoupení z Evropské unie, proti vystoupení z NATO. Václav Klaus prohlásil, že ten, kdo by chtěl vystoupit z Evropské unie, je pošetilec. Tam za prvé. Za druhé, Václav Klaus je zásadně proti přímé volbě prezidenta. A kdyby v parlamentu řekl, se jednalo o zákon, který by to vrátil do volení parlamentu, tak bude proto. Je proti přímé demokracii jako ve formě referenda, je proti referendu, je proti odvolatelnosti politiků. Tam se shodují pouze ve dvou záležitostech z 10, a to je školství a zdravotnictví. Jinak ve všech se liší, takže já se domnívám, že tady to spojení nehrozí. Nehledě na to, že podle všech těch předpovědí, preferencí, tak opravdu ta trikolora bude mít 1,5, maximálně 2%, a nevím, proč by je SPD pod svá křídla brala, když proti ní 2 roky brojí, konkrétně Václav Klaus mladší proti ním brojil mnohdy i nevybíravým způsobem. No jo, ale to je 6 poslanců, že jo, 1 až 1,5%. To by nebylo špatné, kdyby SPD mělo o 6 poslanců víc. Ale teď by se to dostalo to tak dalece, jako se to dostalo potom s těmi třemi zrádci. To je něco podobného. No, je to pravda. No. Ale škoda to je. Je to škoda, vlastně 6 poslanců, ale zase, kdyby, znova se vracím k Pegidě, kdyby Václav Klaus, a on už je u něj defetista, on řekl, že pokud se nedostanou do parlamentu, to znamená, získají 5%, takže on jde do soukromého sektoru a jde pryč. On vyhrožoval. V podstatě to nedělá předseda této strany. Kdyby byl opravdu vlastenec,
a viděl ty preference, tak by řekl, my do voleb nepůjdeme a volte SPD, ale máme telefon, tak ho máme. Dobrý den. Dobrý večer, panové. Tady je Bohdan ze Slezska. Chtěl bych panovi Hamplovi strašně poděkovat za perfektní, dva roky hodně sleduju, za osvětu po celé republice, co jezdí. Letos jsem ho potkal v Orlové, pak jsme na svobodném radiu. Chtěl jsem se ho zeptat, jestli mu chutnala medovina. Mám pan Kapale taky, jestli jste si už dal ten med. Ten jsem snědl. A jestli vám chutnal? Chutnal, ano, ten jsme snědli, nejenom já, ale celá rodina, moc nám chutnal, ano. Děkujeme tak moc. To mám radost a chtěl jsem ještě se zeptat, jaké má pan Hampel názor na spící a vlastně zaplacené a zmanipulované odbory, hlavně tady u nás ve Slezsku, jo, že se vůbec nějak nevystupují teďka v té době jako na, i tak jako na obranu a jako zastání jako těch lidí pracujících a tak dále. A jinak příjemné zpátky mu přeju a názor na tu medovinu ještě bych ho chtěl slyšet a jinak všechno lepší a má perfektní srozumitelné přednášky, super pro mé pro každého člověka. A jinak vám všechno tež, jo, všechno pane Kapale, ano, taky ano, perfektní jste jedničky. Takže naschledanou a dobrou. Naschledanou. Tak Petře. Děkuju. Medovina byla výborná, společně s manželkou jsme se do ní pustili a dlouho nevydržela. Bylo to fakt skvělé. Ale co se týče otázky, jsem ten výpadek, kdo je ten subjekt, na který se... Já jsem tam nerozuměl, že se tam nikdo nebere za ty dělníky, kteří mají být vyhozeni z práce, protože se mají uzavírat ty uhelné doly. Já se přiznám, že tu situaci tam na Slezsku úplně nestíhám teď tak sledovat, prostě když tam člověk nejezdí, vždycky je to obtížnější. Ale... Já jsem si žel, jako já bych tak jako čekal, že na tohle to jsou dvě, já bych řekl, takové pro mě dělnické strany, ne ve smyslu té Bandasovy dělnické strany, ale strany, které stojí na straně dělníků. A to jedna je SPD a druhá KSČM. Od nich bral bych to jako jejich poslání tohleto řešit. A že mám pocit, že SPD teď, že po tom konfliktu s panem Volným a jeho přáteli na severní Moravě pořád ještě není plně obnovená nebo ještě plně funkční, nebo ani se nedostilná. A KSČ je teď rozdělená, že chystá se na volbu, kdo ví, kdo bude předsedou. To je možná tím také ta situace, že prostě obě ty strany teď mají příliš mnoho místních problémů. Ale já věřím, že se to nějak dá dohromady co nejrychleji, aspoň jedna z nich začne pracovat. Tak je, tam už se to obnovilo v tom Moravskoslezském kraji, co mám informace, ale ty jsi zmínil toho pana Volného. Co říkáš na to, že všechny strany, kromě ANO a ČSSD, i KSČM si dává podmínku snížit rozpočet armádě o 10 miliard a dát to do zdravotnictví nebo někam jinam, tak nepodporují rozpočet. A chybí tam dva poslanci. A co říkáš na to, že se ozval pan Volný a pan Bojko, oba dva to byli lidé, kteří chtěli rozložit SPD, já mám znám podrobnosti, tak mě to je naprosto jasné, kteří řekli, že pokud jim Andrej Babiš slíbí, že když sníží příspěvek státu na politické strany za hlasy ve volbách o 50%, takže oba dva podpoří rozpočet Babiše tak, aby prošel. A já jsem si maně vzpomněl na dva zrádce, Melčáka a Pohanku, v roce 2006, kdy Paroubek sice o nějaký desetiny procenta vyhrál volby, ale v přepočtu to Donstovou metodou to bylo 100-100 a nikdo nemohl sestavit vládu. A pak se tam objevili dva zrádci z ČSSD, kteří to Pohanka podpořili. A teď se ozvali dva bývalí členové SPD, Volný a Bojko, se stejným názorem. My to podpoříme, ale dejte politickým stranám o 50% peněz, protože panu Volnému o nic jiného než o prachy nešlo. Celý ten rozkol vznikl, že on chtěl od SPD do Moravskoslezského kraje do pod svoji správu 63 miliony korun z těch peněz, které dostali SPD za volby. Žádná strana by to neudělala.
proto tam byl ten rozkol. A proto mu tak ty peníze ležejí v žaludku. A proto řekl Babišovi, který to samozřejmě neudělá, teď by v podstatě šel sám proti sobě. No, ano. Tak povídej. Já nevím, co na to říct. Mě... Ne, na to, na to zrádcovství. Takhle, jo? Jestli vůbec umíš vysvětlit, proč, ale takhle, vezmeme telefon. Dobrý. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, zdravím pana Hampla, tady Michal Střevíče. Já bych chtěl jenom před ještě dotazem, bych chtěl jenom říct, abyste se podívali na ten Babišův dneska, na ty interpelace, že to stojí za to. Hlavně jak tam seřval ještě toho Jandu z ODS, to je jenom tak, že to fakt doporučuju. Dneska byl ostrý a docela bych mu to i věřil, to jsem říkal, ale k dotazu. Já bych se chtěl pana Hampla jako sociologa zeptat, jestli sociologie řeší fenomén malomešťáctví. Protože vlastně to, co jste se vybavili v té první hodině, tak vlastně to je jedna z forem malomešťáctví nebo jeden z projevů malomešťáctví. A když třeba čtete Hitlera, podíváte se, jak se chovali nacisti, tak to je taky malomešťáctví, jak vyšíte. Já totiž jsem četl hodně pár sociologických textů a nikde jsem se na tady toto konkrétní slovo, jakoby nikde jsem ho nezaregistroval. Ono a víceméně je to takové... No? Ono totiž už není v módě. Jo, takhle. Protože vyloženě dneska ta společnost, taková ta střední vrstva, tady těch korporátních manažerů, to jsou vyloženě malomešťáci, tak to pohrdání a ten důraz na tu kulturu. A to samé to byl i ten Hitler, jo? Když čtete Hitlera, tak to je malomešťák jak vyšitý, jo. Takže tam tu analogii vidím a říkám, nikde v sociologických textech jsem se s tady tím slovem nesetkal. Tak, Petře, prosím. Děkuji a zdravím vás, nashledanou. Naschle. Tak. Já ti dávám, Vladimíre, plně zapravdu v tom, že to maloměšťáctví, že to takové spíš historické slovo. Ano. V posledních 20 letech, možná v posledních 30 letech, jsme na něj nenarazili. A ono to souvisí s tím, jak se mění společnost, že mizí střední vrstva. Nebo možná už zmizela střední vrstva, dokonce, že bylo lepší říct. Tak, jak vypadala společnost v 19. století, ve 20. století, ještě třeba v 60. letech, tak ta střední vrstva byla silná, byla mohutná. Slyšíme se pořád ještě? Jo, já poslouchám pozorně. Já jsem se bál, že mi vypadá... Ne, já pozorně poslouchám, ani nejdu tam. Dobře. A ono, to maloměšťáctví, byť to bylo používáno v takovém jako negativním smyslu, tak vždycky ti lidé, co se tím mysleli, to byli takový typičtí představitelé střední vrstvy. S tím, že se předpokládalo, že jsou takový jako hodně úzkoprsí, hodně omezení, ale pořád to byla střední vrstva. A teď oni ty, já bych řekl, ta kritika byla z obou stran. Když se objevily třeba první neomarxistické spisy, tak ti neomarxisté tam mají skoro v každém odstavci svou maloměšťák. Vlastně i Marx má, že jo, hodně svou maloměšťák. Jo, on to bere jako, že útočí proti té takzvané buržuázní morálce, což nám přišlo jako normální morálka. Ale z druhé strany také vidíme, že i od takových svobodomyslných lidí, kteří se uvědomovali, že tyhle střední vrstvy za nějakých okolností se podpořili Adolfa Hitlera, že to je taky problém. Nicméně dneska už je ta společnost někde jinde, je rozdělena jenom mezi ty nahoře a ty dole, není žádná pozice uprostřed, takže vlastně nemá smysl mluvit o nějakých maloměšťácích. To už je všechno pryč. Tak já tady jenom pan Bohdán ze Slezska nám tady vysvětlil, že mluvil o spících odborech na Ostravsku. Že odbory nic nedělají. Tak oni ty odbory obecně v Čechách, nebo v Čechách a na Moravě a ve Slezsku, to je tragická záležitost. Že takhle chodit na golfové turnaje, luxusní obědy, mluvit o tom, že restaurací je příliš mnoho a že stačí, když budou ty restaurace, vejdou nad 400 korun, jo, na to je užije. A že by za posledních 5-10 let něco udělali reálně pro lidi práce, tak já už žádném takovém nevím. Já taky nevím. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer. Zdravím, vážený Pepo. Pane Kapale, Pepa ze severu, ahoj Peťo. Ahoj, Pepo. Ahoj. Ahoj, prosím tě, chtěl se zeptat, když teď nemáš ty besedy, nebo je to omezený, krásný druhý díl, prolomení hele, cesta z nevolnictví, jestli nepřemýšlíš, že by byla trojka cesta do nevolnictví. A jinak chci popřát
hlavně Peťovi, že my se ještě uslyšíme, pane Kapale. Jasně. Hezký prožití svátků, hlavně hodně zdraví do toho nového roku a pevný nervy. A ještě jedna malá otázečka. Když se Babiš, premiér, vrátil z návštěvy z Bruselu, tak oznamoval, že třetí vlna přijde mezi lednem a březnem. Jak to může vědět? Děkuju, budu poslouchat. Mějte díky, se moc hezky. Měj se. Tak, Petře? Tak, co se týče třetí vlny, nevím, jak to ví pan premiér Babiš, ale řeknu vám, jak to vím já. A já s tím souhlasím. Já jsem si věnoval nějaké roce studiu statistiky a i když to beru tak, že ta data, která jsou teď zveřejňována, nejsou úplně přesná a částečně mám za to, že jsou i úmyslně poupravována, tak pořád, když se na to člověk podívá, tak vidí, jak se ty křivky ohýbají. Já bych řekl, že to nebude mezi lednem a březnem, že to bude spíš někde na přelomu prosince a ledna. Někdo dokonce říká, že to může přijít už někdy kolem Vánoc. Takže takové je, nevím, co to má premiér Babiš, ale to je můj odhad. A je to na takové té křivky. Nicméně pojďme na tu druhou věc. A ta se týkala, já jsem ještě zmínil tu knihu, že kniha Cesta k nevolnictví už existuje a napsal ji v 50. letech britský ekonom Friedrich August Hayek. A ono svým způsobem, ta moje cesta z nevolnictví je reakcí na tu cestu k nevolnictví, což bývala oblíbená kniha Václava Klause staršího. A já mám za to, že ta kniha obsahuje některé závažné myšlenkové chyby. Jasný. Tak máme tady poslední telefonát dnešního pořadu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal z Rudy. Já jsem se chtěl zeptat na jednu takovou věc, co jsem slyšel. Samozřejmě všechny zdravím, vás, pane Kapale, a i pana Hampla, kdy na těch alternativních médiích prohlásil někdo, a už je to i dva roky starý, že jsem přiletí mimozemšťani. To je jakoby na tom pravdy, protože já se tomu sám divím, jestli to není de facto další otroctví v tomto směru, či něco jiného. To je takhle, poskládám otázku. Děkuji. Jasně. Tak Petře, co ty na to? No, my jsme se na fakultě o mimozemšťanech neučili. A ani v životě jsem se s ním nikdy nesetkal. Takže k tomu nemůžu říct žádný komentář. Já jenom dodám, že já na mimozemšťany nevěřím. Jo, to jsou takové různé... Jo, manželka mě něco volá, ona možná mimozemšťany zná. Jo. Jo, moje manželka prý je Marťan. Jo, tak jo, to jsem nevěděl. Takže máme po 9. hodině. Petře, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Přeju ti a celé rodině krásné prožití svátku vánočních, protože do Vánoc už se neuslyšíme. Já se budu ozývat až po novém roce. A přeju ti teda, aby se ti hodně prodávala ta skvělá knížka, kterou já teď čtu každé úterý a čtvrtek. A věřím, že si lidi na tu knížku, pokud budou otevřená knihkupectví, takže si je nakoupí. A nebo na tvých stránkách si můžou napsat a měli by to s podpisem, což by bylo pro ně asi výhodný. Děkuju, takže taky krásné Vánoce, Vladimíre, a krásné Vánoce všem posluchačům Svobodného rádia. A doufejme, že v tom dalším roce budou lepší zprávy než letos, protože letos jsme zubra nebyli. Já taky doufám. Ale obávám se, že to bude ještě horší. Tak jo, Petře, ještě jednou díky a dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo všechno z dnešního povídání. Já jenom upozorním, že ještě jednou na bleskové zprávy Soni Zikmundové, které jsou dneska zařazeny navíc, protože zase měl problémy studio Kalichňáké, takže se tam dali. No a zítra se můžete těšit na dva rozhovory s hosty. Nejdříve se bude Soňa bavit s Monikou Piloni, a večer od 19. hodiny se spolu se Soňou budeme povídat s biskupy Timotejem a Metodějem a budeme si mít opravdu o čem povídat, protože to, co se děje v katolické církvi, není vůbec nic pěkného. Tak to bylo ode mě dneska všechno. Já vám přeji dobrou noc.